tomto okamžiku byl úvodní dostih dnešního programu cena EBF rovina třetí kategorie na 1600 metrů pro dvouleté nezvítězivší koně odstartován. Do čela dostihu Lemien, za ním Like a Trinity, na třetí pozici začíná Noble Cliffs, na čtvrté Mujahid Brave, pátý je tam teď ve středu pole favorit Good Sign, za ním Archipinka, dále Rabbit Van Winkle, FG na pole uzavírá Logia Rock. Po prvních 350 metrech, tedy na špici dostihu, zástupce stáje Dar Lemien s jockeyem Janem Wernerem a vedle něj tvoří vedoucí tandem Noble Cliffs, reprezentant stáje Pegas v sedle s jockeyem Petrem Foretem, a Noble Cliffs se teď posouvá do vedení před lahovickým obloukem. Lemien na druhé pozici, Like a Trinity třetí, dále potom čtvrtý na bariéře Good Sign, vedle něj na páté pozici Mujahid Brave, za nimi pak následují Evžen Archipenka, na zadních dvou pozicích Rabbit Van Winkle, také Logia Rock. 800 metrů do cíle, koně ve druhé polovině dostihu, v čele s náskokem 1,5-2 délek Noble Cliffs, za ním se vydává debitující Like a Trinity. Koně točí do cílové roviny, posledních 600 metrů do finiše, v čele dostihu stále Noble Cliffs, Like a Trinity se posunul na druhé místo, třetí je tam na bariéře Lemien, ale už jdou přes něj soupeři. Good Sign se snaží rozběhnout, také Mujahid Brave, posledních 400 metrů do cíle, stále je to Noble Cliffs s náskokem v čele, Like a Trinity na druhé pozici, o třetí příčku tam teď bojují Mujahid Brave s Good Signem, ale ten zdá se příliš nezrychluje, naopak z vnějšku tam jde Logia Rocka, za ní Archipenka, ale to už je vedoucí Noble Cliffs s velkým náskokem 100 metrů před cílem. Posledních 100 metrů pro Noble Cliffs, který debituje v České republice, jeho druhý start v kariéře a první vítězství. Noble Cliffs lehce první, na druhém místě Mujahid Brave, třetí Logia Rock, čtvrtý Good Sign a na pátém místě zřejmě Evžen. Viděli jsme úvodní dostih dnešního programu cenu EBF, zatím neoficiálně snadno vyhrál kůň číslo 6 Noble Cliffs, reprezentant dostihové stáje Pegas v sedle s jockeyem Petrem Foretem.